Tak tohle je mobilní zařízení na tissue culture. Vy můžete si dělat vlastní tkáňovou kulturu. A tohle je vlastně takový flow box, dáte si to na stůl. Tam je vlastně filtr, který filtruje vzduch, takže odfiltruje vlastně všechny případné spory nějakých plísní. A vy si pod tím můžete nadělat malé klony, které potom dáte do těch sklenic, kde je to médium pěstební, to vlastně prodávají i k tomu, už přímo na konopí. A vlastně všechno podstěvné máte v té sestavě. Máte tady samozřejmě i návod a ještě tady autokláv na vlastně dezinfekci všeho, co k tomu použijete. Stojí to $2,300, což je nějakých 40 až 50 tisíc, nevím přesně teďka, jaký je kurz. Nicméně za takovou cenu prostě tam v žádném případě za normálních okolností neseženete, takže tohle to je pro malého producenta klonů velká věc, s kterou se může posunout fakt dál. Výhodou se toho pěstování rostliny tímhle způsobem, no klonů tímhle způsobem je, že potřebujete jednak za daleko méně prostoru a jednak jste z jedné mateční kytky schopni udělat velké množství klonů. A další výhoda je, že vlastně vy nemusíte ani ty matky pěstovat moc velký, vy můžete pěstovat vlastně i takhle v malé skleničce a dělat klony rovnou z nich, protože při té tkáňové kultuře potřebujete opravdu malý kousek meristému a to je vlastně ta výhoda. Ten meristém obsahuje velké množství dělových buněk, takže a kmenových buněk, takže vlastně vám vyroste z toho ten meristém, když dáte na to pěstební médium, tak vám v tom vyroste kořínek a vlastně začnete mít jako kytku. A výhodou další je, že ty klony vypěstované tímhletím způsobem mají stejnou strukturu kořenů jako rostlinky vypěstované ze semene. To znamená, že mají ten hlavní kořen a nemají vlastně ty kořeny z klonů, vlastně ten hlavní kořen nemají, vlastně se rozrůstají jako rovnoměrně na všechny strany, ale ten hlavní kořen nějakým způsobem je jako lepší, ty klony, ty rostlinky z těch semen mývají trošku lepší výnos a vlastně tady tím způsobem můžete získat klony, které mají vlastnosti rostlin vypěstovaných ze semen, takže mají i nějakou perspektivu na lepší úrody. A další dost velkou výhodou je, že pokud to děláte správně, tak můžete vlastně tu rostlinu zbavit i nějakých virů nebo nějakých vrozených chorob. Takže to je obrovská výhoda, ale tam už záleží na tom, jak jste zručný, jak velký dovedete ty meristémy uříznout, tak jak dovedete precizně pracovat. Takže to už opravdu vyžaduje nějaký stupeň jako schopností. Prostě. No, ale jinak dobrý, no, jak jsme se bavili, jestli by to třeba jsme s tím nemohli udělat nějakou prezentaci, tak jsem zvědavej, kluci jsou k tomu docela otevřený, tak uvidíme, jestli z toho něco vyleze.